Raz. 3, 4. Dobrý večer, původně jsme měli přijít jenom my s Dušanem, ale jak se o tom dozvěděli ostatní, tak jsme už je nezastavili. Můžeme to asi spustit. Ještě já bych si tady dovolil takovou malou poznámku technickou. Možná, že vám bude připadat divné, že to budu číst z papíru, ale já jsem tímto chtěl naznačit, že jsem v podstatě jeden jediný z členů, který umí trošku číst. Takže. To je pravda. Dobrý večer, přátelé. Jmenuji se Martin Žižka a tady to je můj kolega a kamarád Dušan Brada. Přišli s vám představit naši divadelní skupinu Hralous. Jelikož Dušan umí nejlépe číst, bude to číst. Na začátku nebylo nic. Takže jak sami vidíte, na začátku opravdu nebylo téměř nic, i když někteří z vás ty pozornější určitě si všimli, že vpravo dole, z vaší strany teda levo dole, je již takový malinkatý zárodek Hralouse. A přesto vznik Hralouse i nadále zahalen rouškou tajemství. Dvě protagonistky, zakladatelky, pomáhali zpočátku loutkovému souboru Rolnička Pelřimov s celou řadou významných rolí. Nezapomenutelné jsou v jejich podání například Zelí a Řetvička ve hře Naše zahrádka. Na takto postavenou taktiku nalákali pár dalších zoufalců a hurá nic nebránilo založení nového souboru. Vznik tohoto tělesa je údajně datován do konce 80. let minulého století, patrně rok 1989. Bohužel byla to příliš hektická doba, nikdo si to už nepamatuje, takže asi. Ještě zbývala maličkost dát souboru název. Ten vznikl složením slov hra, ní, lou, tkový, s, oubor. A ačkoliv tato společnost už nikdy s loutkami v podstatě nehrála, zůstala u původního názvu, jelikož nebyla schopná už si vymyslet nějaký jiný. Co se týče najímání nových herců, společnost od svého počátku razila systém složitých konkurzů a hereckých zkoušek. Postupem času vedení souboru přehodnotilo přístup, a to hlavně z důvodu, že se na tyto konkurzy většinou nikdo nedostavil. Nová strategie byla neobvyklá, dá se říci novátorská, v podstatě kdo přišel, mohl hrát. Tato metoda se náramně osvědčila a je praktikována dodnes. Jako velice výhodná se ukázala v případech, kdy některý ze stálých herců bohužel na představení z různého důvodu nepřišel a vedení mohlo využít i osoby, které na představení původně přišly třeba jako diváci. Od samého začátku se Hralou zaměřuje na pohádky pro děti, které si sám vymýšlí. Zaměřený na dětské publikum má své nevýhody, ale i své klady. Mezi nevýhody patří, že děti, pokud je nezaujmete krátkou děsivou akcí, většinou neudrží pozornost a potom se baví, pobíhají, převracejí nejrůznější věci, křičí, čímž odvracejí pozornost ostatních od jinak poutavé, zajímavé hry na jevišti. Poučení touto skutečností snaží se členové Hralousu všechny hry zkrátit na nezbytnou dobu a vymyslet nejrůznější děsivé postavy, protože strach děti instinktivně drží na svých místech, takže to vypadá, že dávají pozor a hrou se dobře baví. Společnost připravuje každou divadelní sezónu jednu pohádku, kterou si sama autorsky vytváří. Naskouší a poté s upřímnou drzostí hraje před dětmi, mladistvými i dospěláky. Snaží se takto působit pozitivně na výchovu mladé generace, která je často tímto překvapena, že ještě existuje v dnešní době a společnosti. Čest, upřímnost, smysl pro spravedlnost a kamarádství. Zdá se, že děti prožívající vystoupení Hralouse jsou tímto tak zaskočeny a poté ovlivněny, že napodobující kladné charakterové vlastnosti pohádkových postav mohly by se stát v budoucnu slušnými lidmi. Bohužel se občas stane, že začnou napodobovat i záporné charakterové vlastnosti našich pohádkových postav. Bohužel nevíme, kde se stala chyba, ale řešíme to, že? Stih to, Dušane. Doháděl jsi. Co se týče práce souboru při zkouškách, celý systém je převzat ještě z dob, kdy byl Hralous nezávislou divadelní společností bez stálého zázemí. V těchto dobách se členové souboru scházeli na sérii čtených zkoušek, které se konaly většinou v restauracích. Hra se nečetla, protože naše hry nejsou zpočátku sepsané, máme je pouze ve svých hlavách. Jak se blíží termín premiéry, napětí stoupá, pak dvě až tři zkoušky a hraje se.
Tento domyslný systém umožňuje pozdější vývoj hry během roku. A proto se může občas stát, že stejná pohádka může na konci divadelní sezóny vypadat úplně jináč. Písničky a hudbu píší naši členové, kteří mají to štěstí, že byli obdařeni hudebním sluchem a schopností zapamatovat si text. Některé tady máme. Tak. Kterých není moc. Teď bychom se měli zmínit o takovém choulostivém tématu, jakým jsou bezesporu honoráře a odměny za divadelní představení. U nás ve spolku se o tom vedou vášnivé debaty, ale obecně platí, že herci Hralou se hrají pro radost. A pak většinou za pivo a párek, přesněji řečeno za piva a párky, nebo jiné podobné občerstvení. I když jeden pořadatel se poté přesvědčil, že to není úplně nejlevnější forma odměny, to víte, herci jsou hladoví a žízniví, nenadarmo se říká, mám hlad jako herec. Závěrem je však nutné říci, že ačkoliv výkony Hralou se jsou někdy lepší, někdy ještě lepší, všichni, kdo touto skupinou prošli, zkoušky i představení nepředstavitelně bavili, že? Jo. Je až s podivem, že stále potkáme dospělé lidi, kteří si životem nesou nezapomenutelný zážitek a často i traumatickou vzpomínku, v dětství viděli hrát naživo Hralou. Takže všem divákům malým i velkým touto formou děkujeme a doufáme, že nám zachovají přízeň i v těch dalších letech. Takže Hralou na doby. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Děkujeme za pozornost.